myslím, že rozhodně může manga, ačkoliv v některých věcech je specificky japonská, tak přece jenom jsou tam určité univerzální hodnoty, se kterými se, myslím, může stotožnit každý. Nicméně manga je taky velice svébytná tím, jak obrovsky žánrově bohatá je. A zrovna u nás v podstatě vychází téměř jen, s malými výjimkami, téměř jen manga zaměřená buď na chlapce nebo na dospělé muže, jako je právě Tokijský ghoul a All You Need Is Kill. Čímž nechci říct, že by v Japonsku četli jenom chlapci a dospělí muži. Mají samozřejmě fanoušky i mezi ženami, děvčaty a tak dále. Nicméně existuje třeba senzační manga pro dívky, pro dospělé ženy. To je, myslím, něco, co by na náš trh se mělo dostat. Nicméně je to svým způsobem riskantní krok pro vydavatele, protože dívky, ač to není pravda ve skutečnosti, tak pořád platí za takové hodně rizikové publikum, co se komiksu týče. Čili je to určitý risk vydat mangu jen pro dívky. Manga se obecně dělí hlavně podle těchto kategorií, podle vlastně toho publika. Chlapci, děvčata, muži, ženy a tak dále, jsou ty nejzákladnější skupiny. No a potom v rámci vlastně teprve těchto kategorií máte žánry jako romantickou mangu a detektivní mangu a historickou mangu a tak dále. Tak je pravda, že i v rámci té shoujo mám velmi ráda historickou mangu a nebo kulinární mangu, popravdě řešeno. Mangu zabývající se jídlem, ta je velice pěkná. Prosím vás, co to slovo vůbec znamená? To slovo je v podstatě velmi, velmi staré, pochází i z čínštiny a dřív mělo trošičku jiný význam než dnes. V podstatě slavný japonský umělec Katsushika Hokusai, ten ho použil pro třeba to slovo manga ve významu spíš jako čmáranice nebo prostě nějaké obrázky, které si jenom tak kreslím pro sebe. Použil ho vlastně jakoby v názvu své sbírky sketchů, ale v tom moderním slova smyslu by se dalo přeložit jako komické obrázky, skutečně jako komiks, protože ten znak man v sobě nese určitou smyslovou rovinu, která naráží na komično. A v tomhle smyslu jako komické obrázky se slovo manga začalo používat v druhé polovině 19. století. V podstatě pro už ten vzniklý japonský komiks, který vlastně vznikl jakoby syntézou japonského a západního, to znamená vlastně těch západních prvků komiksových typických, jako jsou rámečky, bubliny a podobně. Mm-hmm. Sama říkáte, že manga mají obrovský tematický záběr, tak dá se velmi zjednodušeně říct, že díky tomu se staly nesmírně důležitým médiem v Japonsku. Rozhodně, to je ten důvod, protože prostě komiksem můžete říct vše. Co se ještě neřeklo komiksem? Já pravdě řečeno, nenapadá mě téměř nic, do čeho by manga ještě nezabrousila. Skrze mangu můžete například úplně vynikajícím způsobem vyjadřovat a šířit své politické názory. Existuje, kdybychom třeba se dívali na japonskou společnost z hlediska nacionalismu, hlavně pravicového nacionalismu, to je vždycky problém, tak existuje několik komiksů, které způsobily mezinárodní skandál, protože velice nevybíravě a lživě napadaly například sousedy jako Čínu, Koreu, nebo dotýkali se v podstatě takových těch starých otevřených ran, co se týče japonských válečných zločinů, především zotročování žen, jakožto vlastně sexuálních otrokyň a podobně. Čili to jsou témata, kterým se komiks japonský nevyhýbá, i když to třeba není úplně mainstream, tak se jim rozhodně nevyhýbá a skutečně komiksem můžete říct vše. Další otázka od posluchače, proč jsou u nás mangy a anime tak často opovrhované a považované především za dětskou zábavu? Já myslím, že na to je několik odpovědí, které se liší co do stručnosti a přesnosti. Nicméně, myslím si, že velkou roli v tom hraje určité stigma, které jednak takové to základní, co je kreslené, to musí být pro děti. To dávno není pravda, ale pro některé lidi je velice těžké to přijmout. Nicméně taky to souvisí s tím, že se k nám manga často dostávala přes skutečně ty dětské věci, hlavně přes Pokémony, přes anime Pokémon a podobně. A to do velké míry, myslím si, že hlavně na přelomu tisíciletí platilo takové obecné povědomí, že manga to je buď něco pro děti jako Pokémon, anebo porno.
a nic mezi tím. To samozřejmě není pravda, ale je to velice, velice silně zakořeněné. A právě spousta lidí, pokud se se mnou baví, pokud se se mnou vůbec baví o japonském komiksu, tak vždycky řeknou, jo, manga, Pokémoni. A mají to prostě takhle spojený. Já osobně nevidím jednak na Pokémonech nic špatného a jednak je to strašlivá zkratkovitost, strašný předsudek. A myslím si, že je velká škoda, že spoustě lidí, kteří jinak třeba komiksy mají rádi, tak právě tohle si brání takové určité snobství komiksové, brání jim se na tu mangu vůbec podívat. A je to škoda, rozhodně, jako v každém případě, kdy vám předsudek zabrání poznat něco nového.